Saxáno, kniha kvářený kůži, Saxáno, kouzle na tisíc. Saxáno, jedině růži, Saxáno, kouzle na tisíc. Noc čarodejnic neboli Filipojakubská noc je již tradičním zvykem, který se váže k poslednímu dni v měsíci dubnu. Jde o velmi starý a dodnes živý lidový zvyk. Tento magický večer se lidé scházejí u zapálených ohňů a slaví se příchod jara. V dávných dobách lidé věřili, že se čarodejnice slétají na prokletém místě na čarodejnický sabat. Mystické a pohádkové příběhy se tak staly výbornou příležitostí uspořádat program pro děti i na mnoha místech v České republice. Ani Dolní Dunajovice nebyly výjimkou. Zeptali jsme se jedné z organizátorek, členky spolku rodičů, v jakém duchu se nese letošní sled čarodějnic. Letos jsme to pojali tak, že každá čarodějnice si udělala své doupě, vymyslela své vlastní doupě a aktivity se zhruba prolínají každý rok. Se snažíme trošku obměnit, abychom děti nalákali. Letos si každý čaroděj a každá čarodějnice vyzdvihnou u zápisu pitlíček z organzy, kluci mají olivové, holky mají vínové a do nich sbírají do těch pitlíčků veškeré výrobky a sladkosti, které si vysoutěží a vyrobí. A tady skončíme se soutěžením a vyráběním, tak si zapálíme čarodějnici, opečeme si špekáčky a užijeme si zbytek večera příjemným způsobem, aby to všechny potěšilo nejen děti, ale i rodiče. Co děti vyrábí, nebo z jakých materiálů vlastně vyrábí výrobky a co z toho potom vznikne? Ty materiály jsou namíchané, jsou přírodní, ale máme tady jednu úžasnou maminku, která nám dodala látky, které taky využijeme v tomto vyrábění. Jsou to, tady jak děti vedle mě vyrábí, košťátka z papíru a z větviček, přivázané jutovým provázkem. Vedle kolegyně čarodějnice pomáhá dětem vyrábět čarodějnice z vařečky. Tam se právě využijí ty látky. Vedle je perníková chaloupka, tam si děti namalují perničky. Nejenom namalují, ale použijí i razničky, různým způsobem vyzdobí podle své fantazie. Kousek dál další kolegyně má koš, ve kterém jsou kamenné runy. A podle toho, jakou tu runu si děti vytáhnou, tak si musí najít, co ten symbol znamená, co je čeká. A na tom stejném stanovišti probíhá soutěž v hádání, kdy ty děti vlastně po přečtení, ty, co umí číst, anebo vyslechnutí hádanky, nebudou říkat, ale malovat. Malovat ten výsledný obrázek, který si myslí, že by to mohlo být. No a úplně poslední vlastně stanoviště je překážková dráha z věcí, které jsme zapůjčili ze školy. Takže je tam lavička, jsou tam kruhy, jsou tam kužely a nakonec zakončeno hodem jutovým pytlem do branky. Takže tam se děti pohybově vyřádí. Aby to právě bylo trošku zkombinované, i ten pohyb, i ten vyrábění, zapojení mozku, fantazie. No a jak říkám, nakonec to zakončíme opékáním, což si myslím, že dětem všem vytráví a sladkosti je nezasytí, takže určitě budou rádi, že si na něčem dobrém smocnou. Jak jste spokojeni s účastí? Účast je úžasná. Samozřejmě trošku nám udělalo počasí paseku v tom, že jsme tento termín posunuli. Já si myslím, že ta účast na naší vesnici je dobrá, jsme spokojení. Hlavně, aby byli spokojení ti, pro které se to dělá. Takže děti. Ty se jmenuješ Vojtíšek? Ano. Budu skákat v kruzích a pak si budu vyrábět vařečku. Můžu se tě zeptat, co tady vyrábíte? No, vezmeme si kamínek a pak máme třeba nějaký osud a třeba tajemství, co máme prostě za kamíne. A co tady máte za texty? To jsou básničky? No, to jsou takové hádanky a musíme uhodnout, co je tam za slovo a pak ho musíme namalovat. Alexi, co máš namalované na obličeji? Netopíla. A uhodl jsi hádanku? Jo. Musel jsem namalovat plastátko.
Přišla jsem sem, protože tady pomáhám, protože mamka to tady organizuje, spoluorganizuje, učí tady na základní škole. Děvčátka, zeptám se vás, co vyrábíte? My vyrábíme čarodějnice. A jaké materiály k tomu používáte? Můžete to popsat, jak vyrábíte? Potřebujeme k tomu vařečku, klátku, klacek a tak nějakou bavlnku nebo nějaké provázky. Rodiče jsou moc šikovné, že to takhle pěkně připravili. Rodiči jsou právě ti, kterým patří velký dík za pořádání akcí. Spolek rodičů má velmi málo aktivních členů a usilovně hledá do svých řad posily. Vždyť právě naše děti jsou naše budoucnost. V době elektronické komunikace je v zájmu nás všech vytáhnout děti ven, do přírody, abychom byli schopni odpovědět na otázku, a co děti? Mají si kde hrát. Pro RTV je Eliška.